Nacházíme se na pražském letišti Václava Havla. Dnes si rozebereme jednu z nejdůležitějších dopravních staveb za poslední roky. Železniční trať na letiště. V současnosti se z Masarykova nádraží sem na letiště dostanete asi za 42 minut. S otevřením nové železniční trati se tento čas má zkratit na polovinu. Navíc to bude pohodlnou vlakovou dopravou a ještě k tomu bez přestupů. Vlak na letiště bude označován jako S55. Začínat bude na Masarykově nádraží a pojede dále přes Negrelliho viadukt, dále po tratě 120 až do stanice Praha-Ruzyně, za kterou se stočí Dlouhé míly, kde vznikne stejnojmenná zastávka. Dlouhá míle bude jednou z důležitých zastávek pro S55. Jednak kvůli terminálu 3, ale i kvůli obchodnímu centru 6. Bude zde také přestup na některé městské a příměstské autobusové linky. A nejdůležitější bude pro linku S55 její konečná stanice s názvem Praha, letiště Václava Havla, která se bude nacházet zde u terminálu 2. Také zde bude končit linka 119, která nově pojede místo stovky ze Zličína. Protože jakékoliv nesmyslné přečíslování linek se prostě vyplatí. Za zmínku ještě stojí linka 191. Ta pojede v téměř nezměněné trase a nahradí odkloněnou 119. Lidé ovšem už nebudou přestupovat na metro na Veleslavíně, ale na Petřinách. 119. bude na Evropské ulici nahrazena 108. To znamená, že na Veleslavíně už nebude končit vůbec nic. Tak právě jste viděli, jak bychom se mohli prý už za několik let dostat vlakem na letiště.